Find Player 2. Amy znala Mary Jo už 8 let. Byla to divná, pošahaná holka. Pravděpodobně kvůli tomu, že vystřídala několik pěstounských rodin. Ale byla to její nejlepší kamarádka. Právě byli ve Freddyho pizzerii. Mary Jo donutila Amy, aby se zahráli hru Find Player 2. Byla to velká atrakce v podobě bludiště. Amy se uvnitř atrakce zastavila. Byl tam zvláštně vypadající muž. Mary Jo se ho nebála a dovolila se na něj. Bez toho, aniž by muž cokoliv řekl, odešel pryč. Všude v atrakci byly tematické věci Freddyho pizzerie. Museli si ale ještě počkat, protože v atrakci někdo právě byl. Byla to v podstatě hra naschovávanou. Jedna hledá druhou. Dnes Amy hledala Mary Jo. Procházela se děsivými tunely a měla pocit, že 3 minuty jsou málo na to, aby našla svou kamarádku. Amy se rozhodla raději odejít. U vstupu do atrakce viděla toho děsivého muže. Muž se díval Amy přímo do očí. Mary Jo je oproti muži slabá. Nedokáže se mu ubránit. Snaží se od něj utéct a křičí o pomoc. Volá Amy. Proč ji tam nechala? Amy se probudila v knihovně. Byl to jen sen. Sen o 11leté ztracené holce. Stalo se to před 10 lety a pořád nebyla schopna zapomenout. Doufala, že Mary Jo jen někam utekla, ale proč se jí neustále zdál ten podivný sen? Na telefon ji zavolala máma, aby ji oznámila, že z vězení propouští Emmetta Tuckera, toho muže, který byl za únos Mary Jo obviněný. Amy se obrátil žaludek na ruby. Musela se jít vyzvracet na záchod. Rozhodla se, že se vrátí do rodného města. Musela. Její nejlepší kamarádka Greta jí pořád říkala, že za ten únos nemůže. Amy si to pořád brala za vinu. Musela ještě ale počkat 2 měsíce, než dokončí školu. Svým rodičům a ani Gretě neřekla, co se chystá udělat. I hned po dokončení školy se vydala do rodného města. Začala Emmetta hledat v kavárně, protože tam byl dříve vyfocen v novinách. Čekala tam na něj. Vešel dovnitř. Nešla za ním. Nemohla ho konfrontovat. Ale rozhodla se ho sledovat. Následoval ho všude po městě až k jeho domu. Připravila si taser a šla za ním. Emmett otevřel dveře. Ptala se ho, co udělal s Mary Jo. Snažil se jí vysvětlit, že nic. Nikdy neunesl žádné dítě. Amy tomu nevěřila. Křičela na něj, aby jí řekl, proč ji zabil. A pak ho kopla do holeně. Emmett ji napadla, zatáhl ji do domu. Chtěl na ní zavolat policii, protože ho napadla. Jak mohla být Amy tady ta špatná? Z domu utekla a rychle odjela pryč. Zrychlila, když kolem svého auta viděla projíždět policii. Jela ke Freddymu. Když se tam ale dostala, zjistila, že Freddyho pizzerie zanikla. Místo ní tam stála nějaká nová restaurace. Žádní animatronici. Rocková hudba byla nahrazena country hudbou a všude byla tématika krav. Posadila se, objednala si kolu a servírce řekla, že potřebuje na záchod. Ve skutečnosti se šla kouknout po nové restauraci. Procházela se, dokud nedošla do místnosti údržby. Nikdo tam nebyl. Koukala se všude kolem a najednou uviděla oranžovou a červenou barvu. Mohla to být ta duha, co si z atrakce pamatovala? Odsunula krabice a viděla mříže, které v atrakci byly také. Slyšela blížící se kroky. Mohla buď říct, že se zatoulala, anebo do atrakce vstoupit. Zvolila si druhou možnost. Došla na to místo. Nevěděla ani, co tam chce. Najít Mary Jo. Možná. Plazila se skrze tunely. Našla konzoli na ovládání atrakce. Kupodivu pořád fungovala a mohla atrakci rozsvítit. Plazila se dál, dokud nenašla v jedné komůrce náramek, který patřil Mary Jo. Wow, po takové době? Zvláštní. Dveře od komůrky se zavřely. Uslyšela hlas Freddyho, jak oznamuje, že první hráč se schoval. Bušila na dveře, chtěla ven. Ale
aspoň věděla, co se stalo Mary Jo. Byla tam s ní. Její tělo se v podstatě mumifikovalo. Řvala z celých plic, ale nikdo ji neslyšel. Stejně jako dřív, nikdo neslyšel Mary Jo.